Připravíme si chlupaté knedlíky. Jako základ na ty knedlíky použiju tady vařené propastírované brambory. Další, co bude, přidám vajíčka, osolím, smíchám s vejci a přidám nastrouhané syrové brambory. Já jsem už viděl někdy kuchaře připravovat chlupaté knedlíky, které byly pouze ze syrových brambor a připomínalo mi to takový vařený bramborák, dalo by se říct. Přidám hlubou mouku. A zavářím do vroucí osolené vody. Za pomocí dvou lžic tvaruji noky. Je dobré si na začátku udělat takovou zkoušku. Takže tam dám jenom jeden nok. Krátce ho povařím. Uvidím, jestli mi drží, zkontroluji konzistenci a potom, až se přesvědčím o tom, že to těsto je v pořádku, tak zavařím všechno to zbylé těsto do vody. Tak, nok hezky drží. Ty syrové brambory z něj trochu vyčnívají ven, proto jim říkáme chlupaté knedlíky. A teď zavařím celé to zbylé těsto. Jsou dvě možnosti, buď můžu takhle za použití dvou lžic tvarovat takové třístranné noky, anebo můžeme i za pomocí lžíce a ruky tvarovat takové kulatější. V každém případě je vždy potřeba namáčet si tu lžíci do vody, aby se nám to těsto nelepilo. Tak, chlupaté knedlíky máme vařené. Vyndáme je ven. Tady dobře vidíme ty rozdíly mezi tím, jestli je děláme na dvě lžíce, anebo na lžíci a dlaň. Před podáváním bych ještě doporučil, je třeba pokapat sádlem, prohodit s nějakou bylinkou, jarní cibulkou, nebo petrželkou, nebo pažitkou, nebo třeba orestovanou cibulí. No a chlupatý knedlík je skvělá příloha například ke guláši nebo k takovému hovězímu na víně. Doufám, že se vám tady ten recept bude líbit. Vyzkoušejte a těším se na další vaření s vámi. Dobrou chuť!